Oh. Je ráno. Tak já se budu asi udělat snídaní, udělat si to mám, co mám dneska za úkoly, ještě před školou, než tam není půjdu a potom pojedu hezky do školy. Tak jo, co na to říkáš, kočičko? Mňau. No jo, to pořád to jsem mňau. Tak jo. Jdu si udělat, jo, tam zprávy. Asi budu mít wafle. Tak nechat se to nahoře asi dělat. No, vezmu si to, co na wafle potřebuju. Tohle určitě. Co ještě není asi jablíčko. Ale já mám, myslím, jablko. Ačka, tak se mi přijíždí balík. Mám tady do vás balíčky. Ještě se objednala. To jsou takhle divně rozdělený. Tak pojď jablíčko. Papaj. Banány. Už vím, co se na to dám. Banán. To je dobrý nápad. To bude tak dobře. Blup. Nice. No, potom budu muset utěšit kočičku. A mám to jablíčko, ale to asi nepotřebuju zrovna teď. Jo. Ale musím rychle, než přijdu pozdě do školy. Rychle. No, musím rychle asi si sednout a dát si kapučino. To je dobrý. No nic, to umiju, až budu ze školy. Co se dělá úkoly? Teda mám první učitelku zapsala. Tak, už mám hotové a teďka by se měla sekundu na mapu, mám totiž novou školu. Tak už vím, kde je. Jo, fakt je to těžký najít. Lidi, omlouváme se, ale já jsem něco chtěla dát školní podívat. Proboha, kde je? Kde je? To je ten boťovaska. Tady. No, co tam mám ještě mít? Ty školy. Jo. Jedu dneska na fotbal. Ale tam nic nepotřebuju, protože tam už mám vlastně stejně na těch fotbalu už jsem dlouho. Jo, svačinu. To jsme ve škole, v naší bývalé škole neměli. Svačinu. Tak co si vezmu? Jablíčko, banánek, čokoládu. A zase stačí. Je to jenom svačina. Ještě něco. Jo, knihu. A klíče od školy. Takhle se tam aspoň dostanu lidi, kteří tam mít nemají. A vidí, jasný, to mám tady. A zapnout. Mám vlčení. Tak čau, kočičky. Kočičky. A jde se do školy. Já jsem to zapomněla vypnout televizi. No nevadí, kočičky se naučila vypínat, když si omylem to. To mám štěstí. A fakt hodně velký. Hodně. Teď tady by měla být ta nová. Ale jen má teda 2 patra. A ta naše měla 0.
Jsi tady nová? Jo. Dejte sem ráda. A vy jste kdo? Učitelka. A co děláte venku? Čekám. No. Aha. A zde ještě nikdo není, tak já dost ruky do svítí. Bum. Tady mám. Moje mašle. Takže asi mají taky aktovky, že mají velký. Tak jo. Vytáhnu si půl. No vlastně nejdřív bude matematika, takže asi spíš tohle. Tak tam vrátím. Tak. Jo, aspoň já si musím teď čepici. Zjedím úplně na hlavu. Kde tam všichni ostatní čekají a jedna nafrněnka tam jí moc jídla, když se ještě jíst nemá. Ten bude určitě můj, ale nejdřív musím sníst hodně jídla. Samozřejmě. To je tak. A nevím, co mám říct. Že jsem jí neslyšel, jak by to řekla, ale jo. Pro boha, co tam máš k jídlu? To je moje. Proč tam máš tohle? No, máma. Ježi. Teď to jsem tady odtud něco a to stojí peníze. Tak já ti to zaplatím. Tak jo. Tohle to je jakože tohle taky. Děkuju. Dáme nám sandwich a vodu. Voda se neplatí, ne? Ne, to ne. To je dobrý. Ale taky nemám určitě žádnou svačinu, takže se radši vezmu. To je teda... Ani jak to, že ani nevím, kolik to ona spořádá k jídlu. Ale dost mám ty 2 holky. Nemám šajna, ale jsou z jiného ročníku, takže asi zatím není dobrý si s ní povídat. Viděli jste se nejlepší. No tak já jdu si dát tohle. Bylo divný, že to nevybouchlo. Jo, to jo. To jdem. No a jak jste viděli, tak teďka tak. Tady to jsou další spolužáci. Právě tady se něco snažím zadělat a nejde. Jo. Určitě ta nová holka bude hnusná. To bábuž jak říká. Čau, tady. Čau, tady. Teď natočím video. Jak se říct ta nová? To jsem. Ale sedím sama. A počítám tě, jak mu nesedneš. Ale nechce se mi. Taky jsem ani nevěděla, kde kdo sedí. Může si kouknout vedle mě, tak jo. Koukejte, má brýle a ještě k tomu píše inkoustem. A má hnusnou učebnici. Ježiš, já jsem byla zapomněla, ne?
Pětka! Ne! Ty jsi nechala otevřeno? Terry! V škole to může teďka nás mohla slyšet Elenka, která spí. Můžeme se vidět, co to byla Elenka, to jsme si... To nebyl jsem já, ale ty. Asi jsem sem. Další 5. Proč? Za to, že konečně, ale konečně uděláš špatný věci, jo! Za to, že jsi přesedla. Co? Dneska budeme místo matematiky knížka budeme sbírat to zvířátko. Je velmi vzácný, pozor, je hodně vzácné, takže se nedá jen tak získat. Takže teď budeme probírat i tyhle magnety, do by je chtěl i já. Ano. To je zajímavé. A co já? 5. Co? Další 5 za to, že mluvíš, když já mluvím a taky, že děláš dělný na to výrazy. Za to další 5. Další 5. To má být jako sticha, nebo další 5. Tak jo, jděte se. Celým, po hodině. Konečně skončila hodina a je přestávka. Přestávka na svačinku. Hlásím. Vy jste hroznej. Další 5. Nebo 105 za to. Neměla to nahle ta učitelka, ale ne. To byla další učitelka, ale tu máme jenom na češtinu. Aha. A ti tam pouštím ty věci a teď jsem to štvešte a já víš, jak je slyším Sněma je to hrozný. A teďka jdu. Jde se. Nom. Aha. Čili si možná vezmu a co můžu si ještě mohl vzít? Gummies. Špagety a pokoj. Jo. Já jsem tak rád. Jo. Bup. Nom. Bup. Nom. Jak já jdu za nimi. To je ona, ty, kterou jsem potkala. Tak si vemte prostě vaše svačinky, nebudu tady na vás, nemůžu tady vám bohužel čekat. Dlouho. Už jsem tady měla rovnou jí vyplněnou. Zajímavý. Tak. Ach jo, já jdu si to taky. Kaša si vlastně dávala tu moji svačinku na... Tak to nevadí. No si taky pro ní. Já nemám svačinku, jdu i hned říct mojemu. Máte nějakou pro mě svačinku? A pro mě? A to jsou moje zásoby jídla. Prosím. No dobře. Pojďte za mnou. Víte co, radši se nekoukejte. Jo. Moje zásoby. No já je tady dávám na sebe, ne.
Tady máte. Tady ty máš proteinovou. Ty máš čokoládku. Tak jo. Jsou pryč? Jo. Pojďte, můj holoubku. No tak ten je fakt divnej. No, mám proteinovou aspoň. Ježišměr, voda. Co je? No, jakoby já jsem se tě chtěla zeptat, jestli si budeš se mnou na bál. No, já se musím zeptat teďka někoho jinýho. Tak jo. Čau. Hej, mi znova. Plný zuby. Oj. No, ježiši, já jsem musím taky dělat. Pro boha. A tady mám. Sice jsem už měla hodně toho před hodinou, ale moc co. What? No co je? Jenom jsem jedla. Tak jo. Takže studenti, přineste si prosím svoje knížky. Už tam mám šaty, tady je napsaný. Sice víme, že prostě jsi na fotbal, ale musíš tancovat i. Co tancovat, ale to není moc dobrý. No jo, je to škola. To mám já za práci právě, teďka mě poslat. Musím vyrobit kostýmy. Jo, to bude, ale jakoby, že jako já neumím moc dobře vyrobit, ale to nějak zvládnu. Co máš ty? Já jsem tančířka. Cože? Tak to je super, budu proto dělat šaty. Jo, ale já nevím, s kým budu tančit. A neboj, to bude v pohodě. Jo, já jsem hledala po žádnou knížku, ale žádnou nemám. Paní učitelko, já nemám žádnou knihu, tak se tady vezmi. Tak jo. Už aspoň musím taky dojít. Ale nemám žádnou knihu. Co to mám napsanýho? Budeš tančit. A jako s kým? No to mi tam nenapsali. No, nevá. Taky nemám knihu, tak si ven. Kdo budu? Dinosaurus. Jako. Fakt? Dinosaurus? Já budu rád dinosaura, který kamkoliv bude tančit na hodně velkém kraji. Já se nechci vývon. Dnes je stranu 56. A jdu já kafe. A budu se koukat opravdu na ně. Takže jako já jsem dinosaurus. Takže i hned budu tančířka. Místo tančířky. Takže a ta tančířka, protože dinosaurus to člověk. Co, ale to nemůže snít. A nebo vám zničím všechny vaše učebnice a řeknu, že vy jste si zničila, já jsem nejlepší a paní učitelka. Takže to stopro neuděláš, nešla jsem si pro žádný kafe, měla jsem dneska kafe dost. A můžeme dál pokračovat po hodině. Tak jo, děti. Jelikož dneska je ten bal, tak se učit nebudeme, takže můžete rovnou tam vyrazit. A já jdu tam za vámi samozřejmě něco jiného. No nic. Tak běžte. A pořád to vezmu hřeben. Ok, jo. Sestrino, i hned tě nesnáším. A proč? Až ty fotíš různý záznamy? Jo, proč?
se mě ptáš. A ty jsi na fotbalu? To jsou ty nejhloupější práce. Já jsem beauty. Mám modní show svou vlastní. Ty máš šaty na dentýřku? Jo. Tohle? V duchu. Oh my god, you about a million. Oh my god. To mám řešit. Už to neříká v duchu nikdo nic takového. Takže si to oběkněte v koupelně, ano, děti. Ano, ano, ano. Jo, musím být na takové zmašly. Jo, mně se líbí náhodou. Tak jo. Ale škoda, že nebudu moct pro tebe vyrobit kostým. Ale nebo, já si klidně i vyberu jiný, pokud budu chtít. Je tam ukázáno, že si to máme vzít jenom tam na představení a potom se máme oblíct, takže máš toho co dělat. Jo, já už jsem šťastná, už jsem se lekla, že nebudu to dělat ani pro tebe, no. Pro ní jsem ráda, že dělám dinosaura. Bude to T-Rex. Bože, vím, že neznáš T-Rexe. A proto ji dělám T-Rexe samozřejmě. Musím ještě Diamond, takže aby vytěším, že jsem bohatá. Já se vezmu si píškolku. A jaké diamondy. Ty oni mají diamondy. Jo, to jsem ti zapomněla říct, že tady se můžu brát diamondy. Ale moc lidí je nemá. Tak a teďka pojedeme tam. Že zajdete na záchod do koupelny, obíknete na záchodě, ano, a potom budou přicházet lidi. A ty hlavně, ať to vyrobíš hezky, ano? Ano. Já jdu se ovlíct. Ahoj, záchod. Tady kušičí toalety. Ne, promiň. No já to je celý von. Už se začural. Ale ta voda je růžová. Pardon. Já jsem si nepřevlíkla, já jsem na to úplně totálně zapomněla. Já už jsem oblíkla. Haha, vypadáš jako kluk. Pardon. Já jsem se taky zapomněla. Paní učitelko, já mám ty šaty hodila do záchoda. To nevadí, můžeš být takhle. Děkuji, ale to máš, že si prosím sundám. Jo, jsem se na tebe nehodila. Protože nejsi oblečená, protože nemůžu, to by nebylo moc být. No, tak trošku mě sopaté do záchoda. Tak to je to nejvíc, že se ho zležela. Tak můžeme jít. No, tady jsou doktory, že ty neřešte, ty budeme jenom spízat. Tak mám něco vyrobit. Tak jak takový, tak už jsem nějaký udělala. Vyberte si. No, já mám jenom dinosaura. No, já stojí to diamanty. A rebel mi taky dej, jinak to bude stát ještě víc diamantů. A já. No vás trénuji, jak tak slyšíte. Tak oni se teďka zkouší danci. Asi budeme tancovat tenhle. A
tenhle a tenhle. Tak jak? První bude tenhle. Jak je můžete všimnout? Tak já si teda vyzkouším, moc krát děkuji. A já taky. Asi tyhle, nebo tyhle, asi spíš tyhle. Asi tyhle. Už jsme hotoví. Jo, to je dobře. Jsme hotoví tak. Ok, takže mám palce. Teďka teď budou přicházet lidi. Oh! Moň, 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 moň. Jsem to správně? Já, protože jsem Patrik, tak jsem musel mít kartovku. Jo, seš tady správně, Patriku. Jo, děkuju. Si víš, co je jmenuje Patrika? Patrik, je moje oblíbená postavka z SpongeBoba. Sorry. No to půjde to koukat. Jo. Pardon. Aha, tak můžete začít. Dance. Přestaň. Jo. Okay. Bang. O 2 hodiny později. Už se nadostal po tom táčení. Ach jo. No to je všechno z toho videa a druhý díl bude zítra, takže čau.